Čau závisláci, závislačky, vítám vás na dalšího videa z LCP DFRLS tutorialu a chci vám dneska ukázat, jak si přidat K9 dog nebo K9 psa, nebo jak chcete, nějaký ten oděv a vlastně toho psa, kterýho jste viděli v minulém videu. Doufám, že se vám video líbilo a teď se na to nebudeme okecávat dokumentů. Dole v popisku videa uvidíte, co tady vidím já. Máte tady K9 dog, otevřete v nové kartě. Když tak učiníte, uvidíte tady tyhle ty pěkné nášivky na tu psa a tak dále a tak dále a jak to nainstalovat. Půjdete a dáte download this file, dáte 101 a stáhnete si do počítače. Počkáte na čas nebo kliknete click here. Když se vám to stáhne, máte tady tři soubory, otevřete si Open IV, dáte edit, dáte mod složku, otevřete mod složku 64E, Models, CMIDI, otevřete si tu následně Steam, Med, Pets a C, RPF. No a máte tady všechny ty pejsky, můžete se někde podívat, musíte se otevřít složku a celý ten. Vyvezmete tady tohle všechno, všechny jste tři a jenom to takhle vložíte dovnitř. No a měl byste mít psa vlastně nainstalovaný. To je celý. Zavřete edit a otevřete hru. Když už jste ve hře a máte nainstalovaný K9 a máte nainstalovaný Ultimate Backup, což je důležitý, nahoře v kartě se vám to tady svítí, tady teda, jak mám brzd, tak dáte Ultimate Backup, přepnete si tu místo na parťáka na služebního psa, kliknete na služebního psa, služebný pes se vám takhle předám odjeví, kliknete opět zpátky na služebního psa a tady vezmete textura obličeje, měníte si to na psa, jaký ho chcete. Vezmete texturu oděvu a měníte si na barvu, jakou chcete. A máte texturu příslušenství a to si změníte na co chcete. Když tak máte, tuhle si to blok můžete zavřít a máte parťáka. Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se like vás dílení a doufám, že si užijete hodně patrol se svým pejskem. Zatím. Čau.